máme jednu otázku. A jste někdy v kurzu i nějakou zaměstnankyně jako veřejného domu? Je. My jsme školili na zakázku, to byl dobrý biznes. Jednodenní školení umění potěšit může, kurz jo, umění potěšit může, ale v jednodenní variantu při těm ženám, který dělají týdna profesi, opravdu to byly zaměstnankyně kabaretu všechno. A tím samozřejmě pro ně není spousta věcí z toho kurzu potřeba, že jako, to má je. Takže jsme udělali takovou jednodenní verzi, dojeli jsme do jižních Čech, jsme tak něco třeba přednášet, teď mi tomu byli samozřejmě rozespalí, přijím ty noční šichty všechny, že jo, tam padaly, už se tam dopovali kofeiny a cigaretama. A tak jsem vytáhla pomůcku, na které ukazuju normálně hmaty pro masáž na mužských genitálích, mužském penisu. A ty tři z nich udělali fuj. A já říkám, co fuj? To je váš pracovní nástroj. Takže jako pro mě, třeba z pohledu práce s tělem, extrémně až na dvě, jo, třeba z té skupiny, já nevím, kolik jich tam bylo, 15, to bylo třeba. Týhle tý skupiny prostě oddělený od těla, hlavně to necítit a extrémně stydlivý, což jako na normální skupiny, že jsem nikdy nezašel. Takhle stydlivou skupinu jako tady.